Takže čávec lidi, zdraví vás Jenkis, dneska se podíváme na Herkule. Tak tady na začátku budeme mít takovou ukázečku. Já si myslím, že to asi nemá smysl nechávat. Je to z toho animáku, takže kdo bude chtít, může se na animák podívat a já tohle přeskočím. Hra se snaží tomu animáku podobat. A na to, z jaký je doby, je to celkem sranda. Takže já zkusím, jestli budou fungovat analogy, ale myslím si, že ne. Už tak to zkusím nějak menu ponastavit. Samozřejmě nefungujou. Takže to tady zkusíme poladit. Controller setting. Digital mode. Analog. To by mohla být ono. Aha, ono ho to neveme. Zkusím ještě jednou. Analog. Alter setting. No tak, to neveme ovladač. Ano. Takže. Takže musím hrát jenom na šipkách, dobrý. No, nevadí. Je to docela nezvyk. No, tohle místo je taková tutoriálová. Hrozná dotna z paměť. Byla to prakticky moje první hra, když jsem byl malej špunk na PlayStation 1. Tak co je? Všechno bych si měl tak nějak pamatovat, i když nevím, ne? Tady se to musel nejdřív nějak přizvět. To už je asi pozdě. Já nevím, jak se to dělalo. Teď už tam nevyskočím. Nevím, jak se to už dělalo. To je fuk. Nemusím to dát na 100%. Že se nějak dalo dupnout. A takhle. Tohle mě vždycky bavilo. Dětská hra, ale celkem morbidní. A není čemu ty penízky jsou. Jak líbí se mi, jak to zajímavě kombinuje 2D grafiku s 3D grafiku, to je takový pěkně udělaný. To tady bylo. Oj! A už se to ale ubralo. Tak co bude? Tady nahoře taky něco bylo, já jsem to věděl. Čemu mi to je, když už mi jedno písmenko chybí? Tak dělej něco. To co je? Jdem. Oj. Tady to je myslím na dvě rány. No, to mi to říkal. Easy. Oj. Aha. Není to tak lehký, jak se to zdá. A tohle to přidává život, jakoby zvětšuje. Přesně tak. Máme blesk. Tohle to doplňuje život. Checkpoint. No tady budou ty netopejři.
Ale nevím. Nevím, kolik toho blesku mám. Kdy dojde, kdy nedojde, to je docela blbý. A tady by to mělo. Přesně tak. Pojď, ne? Tak co je? Co mě ty? Penízky vůbec jsou? Tak já si myslím, že dám vždycky tak dva levely a konec. Když někde ty dva levely budou docela delší, to si tak vzpomínám, ale to nevadí. A tady když se skočí jen tak mírně, ne, tak bude někde dál, oj. Nejde to takhle, bylo tam něco schovaného. Ale už se až tak detailně nepamatuju. Kašlu na penízky. Oj. Dobře, jo. Tady to bylo? Ale... Že by to bylo tady? Tak tady to však není. Někde se nevyplatilo skočit dolů a bylo tam něco. Nevím, kde to bylo. Ty svině. Je tady ten sloup, ne? Kamenej někde. Nestihl jsem to. Tady, jsem to věděl. A ten jde zničit jedině takhle. Ale vždycky mě bavil mě jen takhle mlátit, když mu to nic neudělal. Bum. Tady ty, to jsem nikdy neměl rád. Tak pojď. No ale kolik toho z nich padá? Jo? Tak co bude? To jsme snad předvídat. Jinak jako nenechte se zmást, on tebe ten první doprčit. Level vypadá sice poměrně lehce, ale on vůbec lehký není. Nebo není, jako tohle je lehký level, ale jako celkově ta hra pak nabíde docela na obtížnosti. A není to až taková sranda, ono už třeba tady. No tak sakra, co to do... Oni šli zničit nějak, ne tyhle ty, ne? Au. Oro pro Kenny u hrady. Zkouším hovadiny a... Už jsem skoro mrtvý. Pojď. Ne? Tak ne, no. Ty nějak laguješ, ne? Pojď. Oj! Nevím, jestli to bude vidět v záznamu, ale lagnul mě obraz. Bum. Hopla. Tady to bylo. A to jenom život. Někde bylo víc? Je tohleto. No to jsem si opatrně. No,
Jo, tady budu házet ten kámen, nebo ho budu přenášet. Úplně si to pamatuju. Ej, silák. Ne, ne, jo, oni jdou tady, tady jdou vlastně zničit. Ne? A když tam na ně šlo hodit. A já jsem to věděl. No jo, dík. Já vím, že jsem nejlepší. A kde je ten poslední? No, ten shooter a půjde na mě. Tam bych měl položit ten kámen a sbírat ty penízky, ale kašlu na to. Doufám, že to nemusím dělat, aby všechny ničil. Dej pokoj. Tomu to je delší, než se zdá. Pamatuju si, že to bylo kratší. Ale ber to. Když to nepotřebuju už. Když to nebude konec někde. Tady? Tady bylo to písmenko, já jsem to věděl, a když se skočí tady dál, tak už je člověk neveme. No jasné, to jsem potřeboval. No ale tohle ještě víc. Jo, už to vidím, kdy mi dojde ten blesk. Tamhle vedle něj to ubejvá. Hopla. Ne, ne. Ještě bude nálet. A toto. Ne. Jo, to vím, že mě dělal vždycky problémy. To člověk musí zmáčknout ten křížek ještě dřív, než vystartuje nebo spadne. O, o, tak znova. Jo, dobře. Bum. Chybí mi jenom to první písmenko. No ještě S-ko. A to tady někde bude. Ale leď. Je, ještě takhle to je dlouhý. To se pak nezdá. Už si to ani nepamatuju. Kašle na penízky. Čemu? A tady je. Já jsem viděl to S-ko, tamhle zádu. Aha, to by se tam šlo. Tady. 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 Ne. Tak pro jasně ne. Jo, jinak ještě má tady tu zbraň, jakoby. Docela zvláštní, no. Ale taky pomůže. Tady? Ne. Tak až tady. Yeah! Chybí jenom háčko, to nevím, jak jsem to podělal. Tou Klárou, že už to nešlo vyskočit. Ale... Holk, to si nepamatuju, jak jsem to dělával. Teď na to kašlu, ne, musím. Ono jinak, když se to udělá ve špatný čas, tak to na mě může spadnout. Mý panán. A myslím, že tady bude konec.
No to je konec. Ani nevím, jak je pár dlouhý, podívám se na hodiny, jak to je dlouhý. No já si myslím, že nechám ten jeden díl, tenhle ten a jeden ten, jeden level a uvidíme se u dalšího. Bum. Co pak nám to ukáže pěknýho? A ah, dobrý. Jo takhle, na kolik procent jsem ty penízky sebral. Nice work! Excelente! A ah, dobrý. Jo, tohle to je kód, jinak když se tam tyhle ty amfory takhle složej, tak nemusí člověk vůbec ukládat, jo. To je docela zajímavý. Takže jo, já bych to tady ukončil. A zároveň hned jdu natáčet další pár. Takže se můžete těšit na další. Tak se zatím mějte, čau.